Tak, přátelé, ahoj, já jsem Filip a jsem rád, že vás mohu přivítat u druhého dílu našeho pátrání po německé atomové zbraní. Všechno podstatné o principu štěpení jádra v německých podmínkách bylo řečeno v minulém díle. A tentokrát se podíváme na to, co vás asi nejspíš bude zajímat mnohem víc, totiž o domělých testech a dvou zkouškách nacistické štěpné zbraně. Dneska pojedeme bez úvodního videa, protože máme toho opět poměrně hodně a já bych se nerad zdržoval, protože už to poslední video bylo docela dlouhé, musím říct, i na moje poměry. Pojďme tedy na okruh první, který je nazván Domělé testy. V rámci pátrání po testování německé štěpné zbraně se objevují dva takové nejdiskutovanější dvě taková nejdiskutovanější místa na území bývalé Třetí říše. Prvním je prostor soustavy koncentračních táborů budovaných a budovaných tunelů dosud dohromady neznámého určení v trojúhelníku měst Ordruf, Arnstadt a Gotha, na těchto místech ležel diskutovaný, pravděpodobně vojensko-výrobní celek, který zde byl stavěn od roku 1944 a stavba byla ukončena v roce 1945. A eh, předpokládaný test určité velice ničivé zbraně zde měl proběhnout v březnu roku 1945. A druhým je ostrov Rujana a eh, neznámé testovací zařízení a jeho umístění se zde připomíná od října roku 1944. Další oblasti spojené s domělými a řekl bych informačně velice zavádějícími testovacími místy jaderné zbraně se v podstatě... Připomínají po celém Německu, mají určitá konspirativní pozadí a v momentě, kdy jim uvěříme, tak zjistíme, že celé Německo by se v roce 1944 a v roce 1945 stalo atomovou střelnicí, což z poznaných skutečností ve videu minulém víme, že je zcela jistě nesmysl. Ovšem, tato místa mají pravděpodobně jednoho a toho stejného autora. V březnu roku 2005 německý historik Rainer Karlsch vydává velice diskutovanou knížku s titulem Hitlerová bomba. E tento spisek byl seriózními historiky brán spíše jako lehký bulvár. Já záhy vysvětlím proč. Karlšova publikace totiž v sobě nese celou řadu nesrovnalostí, dedukcí, opírající se o velmi stěží ověřitelná fakta. Některé zdroje jsou vysloveně komolené. Karlš, ač historik, zdaleka neporozuměl fungování fyziky jádra. Kniha byla v seriózních historických kruzích a především mezi studovanými historiky přijímána spíše jako senzační. Ani ne snad populární, to by se ještě dalo přijmout, protože celá řada knih o druhé světové válci, jsou napsané tak, aby tomu obyčejní lidé, pro které to není ten hlavní okrou zájmu, porozuměli a něco si z toho odnesli. E, Karalšová knížka byla přijata jako čistá, jako čistá senzace. E, než vážně branou a míněnou. E, Publikací se to dá pobrat jako určité vyvolání senzace chtivosti a možná asi zájmu o svoji osobu. Ale tím neříkám, že, že by to nestálo za prolistování. Já ji doma mám, musím říct, že během natáčení tohoto videa jsem se k prolistování nedostal, nicméně série přečtených recenzí i v originálním německém jazyce mě od toho na základě mnou e, získaných poznání tak trošku odrazuje. Nicméně podle Karlše má Ordruf a Ruiana zcela zásadní postavení e, v německém jaderném testování. Když už jsme tedy mluvili o městečku Ordruf, pojďme si tedy e, představit to, co se zde mělo dít a pracovně jsem to nazval kauza Ordruf. Tak tedy 13 kilometrů jižně od města Gota, ležící ve spolkové zemi Durinsko, byla budována soustava místních koncentračních táborů a to na půli cesty tak asi mezi městem Ordruf a Arnstadt. Tábory zde byly vytvořeny v listopadu 1944, Nejdříve vznikl samostatný koncentrační tábor a později zde byla dostavěna odloučená podčást koncentračního tábora Buchenwald, který sám o sobě eh, obhospodařoval funkci celý, eh, celé řady pobočných koncentračních a pracovních táborů, jejichž eh, otroci byli využíváni, řekněme, pro zbrojní výrobu, pro těžbu kamene a vůbec pro eh, nacistickou průmyslovou základnu. Tato podčást koncentračního tábora Buchenwald v rámci Ordrufu byla nazvána Aus Ausenkommando S3. V okolí tedy bylo více táborů, nejenom pouze tento. Na tomto místě je trochu dobré zmínit, že trochu dál na sever leží pohoří Harz, ve kterém byl komplex celé řady podzemních továren, známý jako Mittelbau, ve kterém se vyráběly létající střely V2, zároveň zde také byl ustaven výrobní podzemní komplex Dora. Výstavba kolem Ordrufu s Harcem a s jeho podzemními továrnami může a také vůbec nemusí souviset. Je to, je to skutečnost zřejmě asi čistě náhodná a myslím si, že ustanovit nějakou teorii mezi, se spojitostí tedy mezi stavěným podzemním objektem v Ordrufu a objekty na území komplexu Mittelbau asi pravděpodobně v tomto případě nemá mezi sebou žádnou souvislost. Co se tady ale tedy mělo stavět? Tyto koncentrační tábory Poskytovali otrockou pracovní sílu pro stavbu v Jonostálském údolí, v jehož e, obrovském masivu skály Bínstein. Probíhala plánovaná ražba tu, no, celé řady tunelů, e, dosud dnes zcela známého určení. Pravděpodobně měla tato stavba a, a ve své dokončené verzi tyto tunely měly pravděpodobně pracovat pro účely zbrojní výroby. E, zdejší krajina je totiž docela vrchovinatá. E, Skalnaté kopce mají dost dobré podmínky pro to, aby usnály i přímý zásah spojeneckou pumou, a je teda z tohoto pohledu. Pravděpodobné domnívat se, že zdejší soustava tunelů měla mít nějaký zásadní význam pro zbrojní výrobu nebo nějaké další vojenské instalace. Stavba začíná ještě v okamžiku, kdy válka byla v plném proudu. A v listopadu 1944 nebylo tak úplně jasné, že rok poté už bude po válce. Takže Němci budovali tyto instalace ještě za de facto ne zcela úplně rozhodnutého výsledku druhé světové války. Že válku prohrají, to muselo být jasný už prosím vás nejzalitějšímu náckovi, že to takhle dopadne, ale ne nutně v květnu roku 45 zařízení v Ordrufu mají také celou řadu kódových názvů, což při stavbách tohoto určení vůbec není e, žádným tajemstvím. Každá německá podzemní stavba prosím vás měla při, přidělený zcela konkrétní kódový název, který se samozřejmě mohl obměňovat, také se často měnil a v souvislosti s Ordrufem hovoříme o objektech Siegfried, Olga, Jasmin a Burg. Někteří historici, ale i někteří badatelé domnívají se, že zde měla vzniknout stavba obrovského komunikačního střediska nebo nějakého telekomunikačního úzlu ryze pro armádní účely pod teoretickým označením Amt 10, ale je to pouze jenom určitá dedukce opírající se o některé skutečnosti. V roce 1945, když se k Ordrufu blížili oddíly Armády Spojených států, hloubka vybudovaných tunelů měla maximálně na e, celkové rozloze dokončené nižší stovky metrů a do, o, o úplném dokončení se nedá zdaleka hovořit, protože tyto štoly byly pouze na nahrubo vylámané do skály, nebyly nikdy dokončeny a pokud nějaká, nějaká z těchto částí dokončena byla, hovoříme o vyslovení jednotkách procent. E, vzhledem k vývoji válečné situace a v souvislosti se stavebními. Pracemi v Ordrufu nebyla ani možnost je jakkoliv hlouběji dokončit. To, že by zde probíhal jakýkoliv tajný výzkum, si myslím, že je do určité míry dost nesmyslem, protože místní, za prvé stavební podmínky, za prvé provoz prací, ani celkové, celková konfigurace oblasti to zkrátka neumožňovala. V budoucnu, kdyby válka trvala ještě tak možná o rok, O dva déle je dost možné, že by zdejší kon, že by zdejší komplex těchto staveb přeci jenom mohl být dokončen tak, aby byly v nejhrubších rysech e, použity ke svému původnímu e, určení a tak, jak byly navrženy. Ovšem, vzhledem k tomu, že neznáme pravý účel e, stavby tunelů e, v této oblasti, je k diskuzi, co se zde e, skutečně mohlo. E, Zkoumat, co zde mohlo probíhat a co by zde v opravdu té pravé, v tom pravém účelu své výstavby mohlo skrývat. Soustava táboru byla nicméně v dubnu 1945 osvobozena elementy 4. pěší divize a částmi 89 obrněné divize armády Spojených států. Posléze totiž tato oblast byla předána Sovětům, kteří zde prováděli některá šetření rozestavěných tunelů. Celá oblast byla velice příšně, přísně vojensky střežena a po zřízení Národní lidové armády Německé demokratické republiky zde bylo zřízeno cvičiště, které ostatně dodnes slouží k potřebám Bundeswehru. To, že oblast byla vojensky střežena a poměrně velmi silně, není v podmínkách Rudé armády pohybující se na území okupační zóny Německa v podstatě žádný div. Protože Sověti úplně stejně jako západní spojenci měli velký zájem o pokrok v německém tajném výzkumu, tak pravděpodobně asi mohli předpokládat, že určité jeho části nebo určité jeho. Pokusy mohly pravděpodobně probíhat i zde v Ordrufu. E, ostatně tyto podzemní objekty byly i v té sovětské okupační zóně velice pečlivě prošetřovány a prověřovány. E, my tedy o Ordrufu mluvíme v souvislosti s testem německé jaderné zbraně. Prameny hovoří, a teďka mluvím obecně o tom, že prameny hovoří, že v březnu 1945 došlo k testu jakési zbraně, projevující se velice jasným červenožlutým zábleskem, měnícím na okamžik večer v čistý den. Protože podle výpovědi tak trochu jediného svědka, což při objasňování kterékoliv záhady je výpověď jednoho jediného člověka docela jako úplně k ničemu, protože ji nemáte v podstatě jak ověřit, nemáte ji s čím, s čím srovnat, tak tedy došlo v podvečer některého březnového dne tedy k tomuto obrovskému světelnému a pravděpodobně zvukovému efektu projevujícího se obrovským burácivým výbuchem, následně sloupem dýmu hřibovité formace. Podle výpovědí jednotek 4. a 89. divize americké armády bylo později na místě nalezeno stovky mrtvých těl, náležících pravděpodobně vězňům koncentračních táborů, ale i vojenského personálu, který pravděpodobně podcenil sílu jakési exploze. Okolí mělo být totálně údajně spáleno zcela na prach, což je trošku v rozporu s fotografiemi americké armády, kde vidíme koncentrační tábor v Ordrufu ještě stojící. Přeživší vězni, které, které se americkým vojákům nějakým způsobem podařilo za, zachránit, měli mít prý těsně po výbuchu krvácivá zranění, velmi těžké popáleniny, ale tyto výpovědi se opět daří velice těžce ověřovat. Existuje pouze asi dvě nebo tři publikované, publikované výpovědi. Nicméně, Během poválečného vyšetřování a výslechu některých vědců zařazených do německého jaderného programu a dotazovaných na okolnosti výbuchu v Ordrufu, západní spravodajci nedostali jediné potvrzující sdělení, že by zde skutečně měl být proveden jaderný výbuch. Tito vědci také vypověděli zhruba v tom smyslu určité skutečnosti, že Ordruf nebyl nikdy zařazen do německého atomového programu. Trošku e, nedává také logiku, odpal některé devastující zbraně na staveništi příštího supertajného a pravděpodobně zásadního objektu, což e, v případě spadu jadernou kontaminací e, by mělo za následek jak už tedy samotné, samotné znečištění zářením, tak i destrukci, což by v konečném důsledku e, mělo. Za následek nepoužitelnost tohoto místa pro příští stavební práci nebo jakýkoliv provoz. Takže to byl tedy Ordruf. Pod písmenem B se skrývá kauza Rujána. Rujana je ostrovem ležícím těsně u Balckého pobřeží nahoře na severu Německa, dnes administrativně spadá pod zemi Mecklenbursko-Přední Pomořansko a přístup na ostrov, pokud byste se sem třeba o chtěli podívat, se dá provést přívozem ze města Stralsund anebo mostem dokončeným v roce 1936. Ostrov má ze severu na jich délku 54 km a šíři 42 km. Lokalitu možná řada z vás bude znát pro výstavbu takzvaného obrovského kolosu Prora, což byla obrovská rekreační stavba stavěná německým odborovým hnutím Freude pro rekre pro rekreaci svých e, pracovníků právě zde na Rujáně. Později po válce byla použína na Národní lidovou armádou Německé demokratické republiky a dnes dokonce je znova použita jako hotel z části ve svých e, rekonstruovaných e, podčástech. E, poblíž ležel testovací areál v Penemünde, což netřeba přibližovat ani nějak zvlášť představovat, jenom pro takové úplné dokreslení e, Řeknu, že zde probíhaly zkoušky německých raketových střel a raketových zbraní. Opět e, Rujana figuruje co by testovací jaderná střelnice pro experiment z října roku 1944, a opět se e, tato mm, skutečnost opírá o jednu jedinou zprávu e, italského vědce Luigi Romersi, který zemřel v roce 2007. E, byl to e, vědecký pracovník, a pravděpodobně asi i korespondent některého z italských listů, osobně vyslaný Mussolinim k pozorování testu jaderné pumy na Rujáně. Na tomto místě je hodně s podívem ptát se, kolik Mussolini o německém programu skutečně reálně věděl. Kromě toho, v roce 1944 a zejména v říjnu 44. roku si myslím, že měl Mussolini tak trošku úplně jiné starosti, než zabývat se zbraní o naprosto neurčité podstaty, která měla už v této době ke svému plnému dokončení Strašlivě daleko, jak já občas říkám, asi tak daleko jako je z Prahy do Plzně. Nehledě na to, že italský fašistický diktátor v této době měl dost problémů s tím udržet svou hroutící se republiku Salo, která byla zároveň německým satelitem vůbec pohromadě, protože její jižní hranici už velice nepříjemně ohrožovali postupující spojenecké voje. Romer se nicméně vypověděl, že 12. října 1944, a já tady teďka budu jeho výpověď citovat, vzali mě do betonového bunkru s několika pozorovacími průzory s enormně silným sklem s tím, že exploze bude v zápětí následovat. Záhy tedy došlo k obrovsky silnému záblesku, ze kterého povstal sloup dýmu, který později naznal tvaru květiny." V bunkru zůstali jsme několik desítek minut kvůli odeznění účinku strašlivé exploze. Když jsme vyšli ven a prošli kilometr a půl k epicentru výbuchu, následky byly zničující. Všechno bylo sežehnuté na prach, stromy naprosto spálené, pokusná zvířata byla spálena na popel. Pravda je, že tento popis se velice podobá účinkům jaderné zbraně. My ale záhy zjistíme, že pravděpodobně i toto, tento řetězec skutečností, může mít docela dobré vysvětlení. A tady opustíme náš okruh číslo 1 a můžeme se vydat do, do okruhu číslo 2, tedy co vybuchlo na Rujáně a v Durinsku. Rainer Karlš, opět se vrátím k tomuto spisovateli, ve své knížce publikoval velice diskutabilní náčrt Pumy neznámým vědcem, který, ke kterému se měl dostat poměrně zvláštní cestou. Na tomto místě je dobré říct si jednu věc. V momentě, zabýváte-li se kterýmkoliv projektem, ať už se jedná o letadlo, ať už se jedná, ta, ať už se jedná o tank, ať už se jedná o loď, ponorku, cokoliv, můžete mít jakoukoliv ideu, můžete mít v podstatě jakýkoliv nápad. Ovšem, faktický stav provedení vámi zamýšleného nápadu je věcí druhou. A úplně stejně, tuto moji myšlenku lze aplikovat na německý jaderný program. To znamená, že máte-li vědce, který je teoreticky schopen jadernou pumu vymyslet, ale už nemá prostředky proto, aby tento experiment nebo tento program dotáhl do konce, veškerá ideová studie je vám a konečně i tomuto vědci úplně k ničemu. Návrh Vymyšlení jaderné pumy byl sice možný, ale jak víme, praktické provedení už bylo trošku horší a na mnohem zaostalejší úrovni, než by sami Němci eh, potřebovali. Eh, ano, tedy konečně mám to tady napsané v poznámce, můžete mít x návrhů, nemáte-li jak provést celý experiment, je v zásadě nesmyslný. Eh, samo o sobě je eh, tato, hmm, tento náčrtek velice těžko Ověřitelným. E, nelze také datovat jeho samotný vznik, a plánek totiž to je docela podstatný pracuje s použitím Plutónia na principu implozní bomby. E, Němci totiž pracovali s Uranem, e, který měl být odpálen velice podobným způsobem tak, jako tomu bylo při odpalu, Němec, e, při odpalu spojenecké bomby, svržené na, e, na, japonská, na Japonské město na tu jednu z nich. Jedna byla klasická a druhá implozní. Ježiš, teď doufám, že nekecám. Má to, že tak vystřihnu. E, samozřejmě objevují se i informace uložené v sovětských archivech vypovídající nějakým způsobem o německé jaderné bombě a s nimi, je s nimi je spojován spisovatel Jacques Bergier, který je spisovatel, nebo byl spisovatelem knih o záhadách, byl vystudovaným chemikem a do roku 1939 rovněž spolupracoval s věcem Hellbronnerem. Tady se trošku domnívám, jestli nešlo v nějakém případě o účelovou manipulaci svědectví, které právě Bergier v případě německé atomové bomby vynesl. Takže teď můžeme zakotvit dvě takové domněnky o tom, co je vlastně na obou dvou testovacích nebo domělých testovacích poligonech vybuchlo. Já jsem přišel s ideou takzvané špinavé bomby. V případě, hovoříme-li tedy o špinavé bombě, tak nejde o zbraň hromadného ničení v tom pravém slova smyslu. Nejedná se o štěpnou zbraň. Ale o zbraň tzv. radiologickou, tedy e, s podstatně snažším mechanismem výroby i použití, a která nepracuje na principu štěpné reakce, což už možná samo o sobě e, to tak trošku výrazně torpéduje. E, při použití a odpalu špinavé bomby nedostaneme, prosím vás, jaderný výbuch, a to je důležité říci. E, tato zbraň nepracuje za žádných okolností na principu fyzického rozbití jádra. Ne fyzikálního, prosím vás, fyzického. Jádro se prostě v tomto případě nerozbije. E, k získání této zbraně jsou v zásadě potřeba dva základní prvky. Obyčejná konvenční trhavina a zářič, který může být vyhořelé palivo, medicinský radioaktivní odpad nebo málo reaktivní jaderný prostředek. Výbuch trhaviny tedy rozptýlí zářič do okolí a způsobuje kontaminaci. Destruktivním efektem v případě Špinavé bomby je variabilní sila nastavená klasickou konvenční drahavinou a množstvím rozptýleného jaderného materiálu, což je limitováno počasím, samotnou aktivitou zářiče, která zpravidla nedosahuje smrtelných hodnot. Můžeme říci, že špinavá bomba byla nebo je zbraní strachu s vysokým ekonomickým dopadem. Tady už možná řadě z vás tedy dochází, že špinavá bomba to v zásadě být nemohla, protože Popis výbuchu zdaleka neodpovídá tomuto, tomuto prostředku. Ani jeden ze dvou doložených nebo dokumentovaných případů, tedy na Rujáně i v Durinsku, totiž zdaleka neodpovídá explozi špinavé bomby. Byla-li v těchto místech i později po válce měřena radiace a radiační pozadí, v Durinsku ani na Rujáně totiž není nikterak zvláště zvýšena, což si myslím, že by v případě jaderné zbraně naprosto nutně uh, muselo, uh, muselo, tak být. Uh, a pokud by byla použita špinavá bomba, uh, záření z rozptýleného spadu radionuklidu do okolí, bylo by naprosto určitě patrné i desítky let po testu, což se neděje. Uh, a máme tady možnost B, která z mého vlastního pohledu a z mého vlastního názoru je tou, která je tou, která skutečně na obou dvou testovacích místech vybuchla. A to je termobarická nálož. Termobarické zbraně obecně jsou nejsilnější nejadernou zbraní a do roku 1945 byl jejich princip a fungování i teoretické nasazení v Německu zkoumán. Operačně však v v velkých úrovních a ve velké šíři nasazena nebyla. Existuje, nebo dostal jsem se k informaci, které, kterou jsem ale doteď nestihl nějak zvlášť ověřit nebo hlouběji proskoumat, totiž o takzvaném programu Typhoon, totiž, že by Němci zkoušeli sestrojit a odpálit bombu fungující na principu uhelného prachu. Vy pravděpodobně termobarickou zbraň budete znát pod jiným, eh, řídčejí používaným názvem totiž aerosolová anebo palivovzdušná puma. Jedná se o určitý princip munice fungující na dvoustupňovém výbuchu. Je určena pro, nebo v dnešní době je určena pro speciální raketomety zvláštně konstruované letecké pumy nasazované od 60. až 70. let na moderních bojištích a to jak armádou sovětskou, tak i některými západními vojsky. Nejlépe Jí lze dokladovat na nasazení prvku ve výzbroji sovětské a dnes tedy ruské armády, neboli TOS-1 Buratino ve vylepšené verzi Slonce-Pjok. Poprvé byl nasazen sovětskými vojsky v Afganistánu, někdy mezi lety 70. a 80. Obecně v se takto konstruovaných zbraní lze najít dva druhy slože. Tou první je Nálož s extrajemnou a pod vysokým tlakem stlačenou substancí, ať už paliva, uhelného prahu nebo jiné velice bryzantní výbušniny v kombinaci s hliníkovým prachem, který umožňuje snažší přenos pozdější jiskry. V dalším stupni je přítomna klasická zážehová výbušnina, která dává jiskru první substanci, tedy po roztržení obalu této pumy. První výbuch má tedy za následek roztržení kapsle s aerosolem a vytvoření obrovsky, obro, obrovsky širokého výbušného a velice snadno zápalného mraku. Druhý výbuch, potom tento obrovsky nasycený mrak, který je velice snadno zápalný, jej zažehne. A teď se právě dostávám k tomu velice zvláštnímu druhu výbuchu. Vytvoří se obrovský záblesk, který trvá setiny sekundy, má neuvěřitelné destruktivní účinky tepelné, vytvoří obrovskou tlakovou vlnu a také lokální podtlak kolem sebe, který nasává absolutně všechno, co mu přijde do cesty směrem k epicentru výbuchu. Pokud se nešťastník v takovém epicentru ocitá, výbuch takové zbraně ve svém středu nelze přežít za žádných okolností. Vytvoří se zároveň charakteristický mrak a v určité fázi výbuchu je exploze termobarické zbraně velice podobná výbuchu zbraní jaderné. Znova říkám, velice podobná. Ovšem, kdybychom měli možnost pozorovat následky odpalu slabé jaderné zbraně a silnější zbraně termobarické a měli bychom opětovnou možnost takovou. Exploze zachytit na no, dneska už teda paměťovou kartu ne filmový pásek. Tak bychom zjistili, že obě dvě exploze jsou si v určitých fázích poměrně dost podobné. Mě k této myšlence přivedla docela zajímavá skutečnost, totiž sledování účinků výbuchů některých zbraní v určitém konfliktu, který tady neřešíme. Východ je myslím teďka tímhle směrem u mě. Takže bavíme-li se o této bavíme-li se o této třídenní operaci a bavíme-li se o některých záběrech výbuchů ze Sýrie, ve kterých se spekuluje o tom, že byly zbraně této povahy nasazeny. A když jsem si tyto skutečnosti napsal na jednu stránku A4 a na druhou stránku A4 jsem si napsal výpovědi, ať už osob, které byly svědky, nechtěnými svědky, tedy v případě výbuchu v Durinsku a záměrným svědkem exploze na Rujáně, Musím říct, že jsem si naprosto jistý, že Němci v roce 1945 v obou dvou případech testovali velice silnou termobarickou nálož. Ono to totiž nemůže být nic jiného, vzhledem k tomu, že při testu nebo při Pokusu výroby jaderné zbraně k funkční štěpné, štěpné bombě byly obrovsky daleko. Takže jediná možná možnost odpalu e, těchto dvou zbraní, jak tedy jsem říkal v Durinsku, tak na Rujáně, je termobarická nálož. Nic jiného to být nemůže. E, v důsledku operačního vývoje, nebo v důsledku frontového vývoje e, nestihli tuto zbraň Němci ušířejí nasadit e, během obrany trosek zbývajících z německé říše. E, další věc je to, že pro podobně silnou bombu pravděpodobně asi neměli ani adekvátní nosič. Objevuje se myšlenka, že německý čtyřmotorový bombardér Heinkel HE 178 Greif hezky český v předkladu Griff, měl se stát nosičem německé jaderné pumy. E, Probíhaly dokonce i některé stavební úpravy tohoto letounu na pojmutí mnohem větší pumy do svého trupu, než byl tento bombardér schopen nést. A já si myslím, že tyto úpravy byly záměrně prováděny k tomu, aby tento bombardér unesl velice silnou termobarickou nálož. Ale vzhledem k vývoji válečné situace už k tomu nestihlo býti přikročeno. Takže tím se také dostáváme na konec mého vyprávění a nakonec toho, po čem jsem v podstatě kolem čtyř dnů intenzivně pátral a troufám si říci, že pravděpodobně jsem tento um, otazník druhé světové války možná asi soukromně pro sebe rozřešil. Já vám děkuji za pozornost, jsem zvědav, jaká diskuze se nám rozjede v komentářích, protože pravděpodobně tady asi dojde k celé řadě možná asi i komentářových střetů. Doufám, že tam nebudou některé vysloveně konspirativní, protože to je vždycky velice těžké je potom vyvracet. Ale co se dá dělat? Už to, že samozřejmě celá řada těchto komentářů se objevuje, taky zákonitým prvkem fungování některých sociálních sítí. Takže jsem zvědav, jaká diskuze se nám rozjede v komentářích a já se podívám, jaké téma by se dalo zpracovat pro mimo záznam dál, tedy pro ten dubnový, protože tentokrát nám v březnu vyšly dva mimo a zase zahlcovat válka s tímto formátem se mi příliš nechce, ale je možné, že v dubnu bychom se společně mohli vypravit za tajemstvím odbojové skupiny Světlana, je to téma spadající již do třetího odboje, a Tady se rýsuje taková zajímavá myšlenka, že by celá tato odbojová skupina mohla být od začátku do konce projektem provokace státní bezpečnosti. Ale to bych trochu předbíhal a myslím, že si to necháme napříští mimo záznam, který uvidíte v dubnu v březnu již nikoliv. Přátelé, mějte se pěkně a čau.